Ahojky, vás vítám u dalšího videa a tohle bylo vlog na 3. Já jsem sice říkala, že to na 3 dny nezaznamenám, ale rozhodla jsem se, že ano. I když teda mám málo času, když stanu a potom mám večer opět málo času, když přijdu z práce, ale nic mi nebrání v tom, abych zaplat tu zatracenou kameru a něco vám teda řekla. Takže jsem se rozhodla, že prostě vám ukážu, co se děje, než jdu do práce a potom, když přijedu z práce. Je to jednoduchý, prostě já mám na odpolední, takže já ráno vstanu a teď si tedy zrovna dělám kafe. A k tomu jsem se ještě rozhodla, že aby to bylo takový jako, aby to nebylo o ničem, tak já vám řeknu třeba, co se ten den udalo v práci. Tak. Snídaně je hotová, vajíčka na trošku olej z tofu. Já si jdu vypít kafe a máme 11 hodin, nebo spíš ještě něco po 11. A já si jdu zapálit, vypít to kafe, najest se a pak tady musím uklidit. Jinak dozvěděla jsem se, že naše prodejna není obchod, ale bordel. Zajímavá myšlenka. To mimochodem prohlásili naši zákazníci. Toť, tady vidíte, že mi to tam máme veselý. Já jsem se nedávno chytla s kolegyní, takže oni už jako tak jako lidi si všímají a říkají, a vánoční nalada. Já jsem měla chuť normálně tomu chlapovi vrazit. Jako prostě to je provokace jak prase, když ještě ti řekne tady tohle. Zvlášť, když ještě vlastně ani pořádně nezačaly ty vánoční, já nevím, jak to mám říct, vánoční ty zhon před Vánocema a takový to šílenství jsem chtěla říct, byl jsem i foťák. A já teď poslední dobou v práci neslyším nic jiného než jen koledy a kdo co komu koupil k Vánocům a už je to leze krkep, abych se vám přiznala docela. A já už bych asi měla přestat kecat a jít něco dělat, nebo to nám to dost nestihnu. Večer potom mě nebude tady tlačit nic, tak se víc rozkecám, ale teďko. Začíná valím na autobus, tak to vypadá můj outfit. To je ta moje nová moda. Jinak prosím vás, neberte to tak, že nemám ráda Vánoce, já mám ráda Vánoce. Já se na ně těším, ale nejradši bych období před Vánocema zalezla někam do fabriky. Upřímně závidím těm, co tam mají v uvozovkách klid a nemusí být vlastně, vímte si, že já jsem celoročně v obchodě a prostě furt lidi, toto. A před téma Vánocema je to ještě horší. Takže já jdu na autobus a my se uvidíme asi až večer. No, krásný čas. Já vás teda zdravím, já jsem třeba ukodala z práce, tady je moje večeře. A dneska v práci to bylo veselý, trochu víc jsme se nasmáli, já jsem velice ráda, že tam máme takový dobrý kolektiv, teda až na určitý výjimky. Třeba tu satanistku teda tam zvívá Boha a chce podpálit Albert, takže je to taky veselý. Plus tam máme ještě takového chudáka postiženého kluka, který pomáhá neví o kravě. A já se obávám, že za chvilku to nebudu vědět ani já, protože jako z těch lidí, co tam chodí, já už prostě šílím. Začíná to být veselý, protože máme dneska máme teprve Mikuláše 5. prosince a oni už ty lidi blázní, jak kdyby bylo, já nevím, třeba 20. No já jsem dneska udělala 5 rolů, hovi 5 rolů, blbnu taky 3. 3 role jsem dneska udělala. A předtím jsem teda chtěla krájet, ale šéfová prostě řekla to, tak jsem dělala to. No a prostě to tam bylo veselé. Jak vidíte, já jsem ještě prostě takhle oblečená, takhle jak jsou, tak jsem si udělala prostě jídlo. Teď to s ním, budu se zapálit, večerní hygiena a budu spát. To by tak dneška bylo vše. A zase se a zítra. Dobré ráno, já vás vítám v snídani. A zdravím. Tím pádem dneska máme 6. dneska Mikuláš, dneska můj svatý Mikuláš, mě to můžu všechno nejlepší. Doufám, že včera nebo dnes mě vyvětí. A
mi tak bolí záda, já jsem včera tam jsem nejvýšla, to bylo tak, to jsem vám ani neřekla včera. Já jsem byla včera tak hotová, že to prostě nebylo snad ani možný. Mám takový trpůlek dneska. No nic. Tak máme kolik, dívejte se na to, jako jo, a já prvně o 9 vstanu a vstávala jsem někdy za 10. Já už taky blbnu, já jsem ještě nevypila kafe, to můžete vidět tady. A stávala jsem někdy za 10. Já jsem si totiž za 10.11, což je teda blbost, protože za 10.11 už budu dávno někde, no to budu nastupovat do vloku. Tak, takže jsem to vám teďka prozradila, kdy asi takhle jedu. Tím pádem, když jedu 50 odtama vlakem, tak musím v boku. To je jasné, zákonně ti odsadí. No, takže bez vám, no tak půl něco, no dobře, jo. Počka pere. A já jsem ještě přemýšlela, co bych vám všechno teda tady takhle řekla. Ale, jak jsem vám přiznala, vůbec nic nenapadá. Já si jdu každopádně dát kafe, dát si snídaní, dát si tu jednu a přemýšlím mojemu, že napíšu, ať mi vybere nějaký penízky, protože zítra tam mám směnu, kterou mám takhle jakoby, dneska to mám teda v pohodě, dneska mám od 12 do... Hlavně, že jsem si to před chvilkou říkala. To je zajímavý, ale já vám něco řeknu, já když zapnu kameru, tak se zakuktávám, vidíte to, zařeknu se a tak dále, ale když ta kamera nejede, tak já melu a bez přeřeknutí, to je prostě něco šíleného se mnou. No, a není to tím, že nemám kafe, bacha na to, to vůbec není tím, to je, jako, na to nemá žádný vliv. To a melu jsou úplně vyřízená. Takže dneska mám od 12 do 8:30, což mi vychází, protože o 9 mě jde vlak, rozumím si. Ale zítra tam mám směnu od 9 do 6. Což pádem je takový trošku divný, protože mám půl hodiny čas. A můžu tam jakože napsat toto, no napiš mi to tam, můžu říct vedoucímu, ale já prostě, když jsem viděla včera, jak už to bylo přepsaný ten rozpis, tak říkám ne, to radši to půl hodinku využiju třeba u nás, buď se jenom porozlídnu, nebo a nebo třeba něco koupím, proto asi řeknu, že bude nějaký penízky. To by bylo asi tak teďko vše a já jdu se dělat. Tak, tady vidíte, jaká luxusně stíhám, takže já musím za chvilku už valit na autobus. Snídaní jsem si vzala nakonec sebou, protože prostě nestíhám a už je to naoblečená. Asi taky to, co jsem měla včera. V vozovkách bundu stejnou a legíny stejný a boty. Zbytek teda jiný. Tak. No. A vůbec se mi nechce do té práce. Snídaní jsem si vzala nakonec sebou, protože to je katastrofa. Věneček. Takže já mizím a jinak, kdyby vás zajímalo, kde se líčím, tak se líčím ve vlaku. Takže to by bylo zatím takhle vše dopoledne a já se ozvu až večer. Takže já už jsem konečně doma, máme něco po 10. hodině. Kdybych tak měla vypíchnout ten dnešek, tak dneska jsem měla blbej den, protože se něco mimo jednomu známým stalo. Není to moc příjemný, ale to tady teď nebudeme rozebírat. Kdybych tak měla dneska vypíchnout, co se teda stalo v práci zajímavého, tak já si myslím, že směna proběhla docela hladce, bylo nás tam dost, takže všechno šlo jako po másle. A něco zajímavého, tak asi to, že tu satanistku konečně vyhodili. Vedoucí to musel nějak politicky vysvětlit, protože musel to nějak důvodník. Ona jako, já jsem ráda, že tam prostě takový lidi už nebudou, doufám, že už tam pane bože ani nepřijdou, aby tam prostě někdo chodil a říkal, že vzlíží k hvězdám, nebo že jsem pošel satana, aby podpadl Albert, jako no comment.
A dokonce dneska přišla i vedoucí mu vyhrožovat, že mu, jak to ona říkala, že bude mít neštěstí, nebo že bude mít nějakou smůlu, nebo co to tam lela. Jako já jsem u toho nebyla, mě to potom říkal vedoucí a jako upřímně i potom se Kurťák mě to hlásil, že ona jako tady byla a toto a toto. A prostě jako uznal, že i on uznal ten sekuriťák, že prostě ona není normální. No. Takže to by tak asi bylo všechno k dnešku. A ještě jsme dostali dáreček a mzdové výměry, jinak, nevím. Takovej den se asi doufám nebude opakovat, upřímně. Na jednu stranu jsem ráda, na druhou stranu mě určitý věcí mrzí, ale to asi tady nebudeme rozumět, tak se uvidíme ráno. Tak, dobré ránko, já vás zdravím u kávičky. Máme něco po sedmé, takže já si budu dát rychle kafe. Se mě nevěděte v oblice a pojedu. Nevím teda, jestli si dám ještě něco malého kýdlu, ale každopádně ještě o půl musím, nebo tak za pět půl zbudit Marečka a dovezu ho vlastně dolů, protože já půl něco jedu, protože mám na devátu. No, já jsem vám přímě říkala, že to nemá smysl natáčet, ale můžu vám to nezaznamenat. Tak, pak vám jak ještě ukážu outfit, než povedu teda, pokud to stihnu. Takže. Teď si na jednu, někdo mi tam ještě chybí. Tak, Mareček už je nahoru. Tady je můj dnešní outfit. Akorát si teda ještě vemu kozačky a tu dlouhou bundu. A za 9 minut jedu, takže se ozvu zase až večer. Ahoj. Zamávej. Ahoj. Takže já už jsem doma, mám 7:45 a mě čeká akorát teďka mu dělá objednávku z Avonu. Kolegyně si taky něco objednali. A jsem si koupila kepíčko, to je jediná věc, co jsem se dneska koupila. Jinak na oběd jsem měla celerovou pomazánku s kuřací šunkou a celozrnou bagetou, nebo jak se tomu nadává. A to byl nějaký twister s nějakou žitnou tou, já tomu říkám bageta. A teď na večeru jsem měla česnekovou omáčku s knedlou a s uzeným masem. To je co, když jsem nateče pizzu. No. A dneska už asi nebudu mít co natáčet. Zítra toho bude víc, určitě se vám ozvu. Každopádně já už to dneska asi nebudu protahovat a ozvu se až ráno. Si budu ještě zapálit. Jinak, taková perlička, ta satanistka 11. přijde znovu do práce. Vůbec teda nevím, jako jestli se nadělá i srandu, nebo jestli to myslí vážně. Každopádně dneska v práci to proběhlo normálně, normální směna, žádná, akorát jsem se teda jako nasmála, jako říkám, co se stalo, stalo se, prostě jedeme dál, jo, kamarád to tam mohl spát, prostě nějak přežije a já už nevím, co teď, mě čeká akorát tak večerní hygiena a opět na ten Avon a jít spát, protože já mám fakt dneska dost. Tak jo, jinak já vám ještě dodám perličku. Kolegyně se prej domlouvá dokonce s mimozemšťanama, mě bylo řečeno. Ono nestačí, že má doma faráře, že je jeho vistka a dokonce maďarská cigánka.
ale prostě tohle to nemá období. A to už jsem vlastně říkala, že vedoucí mu vyhrožovala, že se mu stane nějaký neštěstí. Uznejte sami, že tohle není normální člověk, tak nevím, co se stalo, proč přijeli znovu, asi někdo měl smůlu a svadit to není. Jenomže smůlu máme každý, si myslím, ale musíme to někoho svadit, že jo. Jsme jako tak vtipkovali, když nám třeba nepsala fixa nebo propiska, to je kvůli ní, ale jako vážně. Mě to nedává prostě rozum tohleto. Schválně mi napište do komentářů, co si o tom na to myslíte. Je to normálně jehovistka a já si myslím prostě, že takový lidi nemají u nás co dělat. Schválně si mě ráno kdo zapravdu. Dobré ráno. Dobré ráno. Já vás taky zdravím, dobré ráno, mám 7.49, zahod půjdeme nadečím do školky. A já jsem blízko, udělám malinký mu kakao a sobě kafe, jdu si jedno zapálit a půjdeme do školky. Pak se vozu. Tím není zajímavýho. Marečko, jak ses vyspal? Dobře. Ale nedělej, on už je tady asi 4 hodiny vzhůru, jsme koukali na Máju a já jsem se jako podivu dneska vyspala docela dobře. Tak. Popiju kafe, za chvilku jdeme do školky, tady jsem si vytáhla včera večer halušky a kusy prsní řízky, teda já si to říkám blbě, ale jsou to stehení, já jsem si to všimla, až jsem ten nákup natočila, že jsem řekla blbě. Mozzarellu na snídanu, tu si dám novíčka, který si musím jí koupit, protože tady jako máme, ale máme málo. Bude se pít cukroví a tak dále, takže vajíčka budu potřeba, no, budu mít ten outfit. Mají ty boty, tepláky. Zase jsem dneska kušil, u mě bylo teplo. A teď tu kinu valíme. Já si jdu ještě rychle fouknout a valíme školky. Tak, konečně jsem rožla, takže na to uvidíte. Tady vidíte mi dnešní nákup. Koupila jsem si zase tady tu polívečku, je úplně výborná. I když se to nemá jíst pořád, ale tady tyhle jsou dobrý a nejsou v tom ty, nebo aspoň slibou, že tam nejsou ty umělý blbosti. A pak jsem si koupila vajíčka, akorát tam teda napřeštu, z čeho to je. Spadne z celkového chovu tady. Hmotnosti skupina M, kolik stály vám neřeknu, ale je to česká cena, takže si myslím, že to stalo nějaký. No, dohromady jsem platila 92, to je za tyhle ty tři věci. Takže když polívka stala 5 korun nebo 6 korun, tady toho to stálo 22 korun, tak ten, kdo je chytrý, rychle počítá, tak si myslí, kolik ty věci stály. Já to neřeším, mě to jedno a hlavně, že mám vajíčka. Toto je velikost M. A vypadají pěkně. Tak, chci udělat snídaní. Tak, na snídaně. Tak, stále polívečku. A tam to ještě tady musím uklidit. A tam se mě bere prádlo. Máme 1 hodinu, před chvilkou jsme se vrátili ze školky. Já jsem se celý dopoledne neozvala, protože mě bylo zbytečný tady natáčet, tak tady odpočívám a projíždím sociální sítě. Klasika, znáte to, Instagram, Facebook a tak dále, no prostě když se do toho zaberete, tak je to na dlouho. A teď už půjdu vařit a bude se mě dělat. Tak, tady mám polivečku udělanou, tady tu hrnečku. Tady se mě vaří bramborky, trnémě a mláčkovi. Tady mám hrušky se zeleninou a tady mám to masíčko, to jsou teda ty stehna. To mám orestovaný a teď to jenom půlku dusím. Jinak asi to dneska vemu trochu lenošně ten den a po jídle půjdu plíst a potom nevím, co budeme dělat. Asi napíšu sestře teda, co po mě chtěla a budu plíst, koukat na videa a to je asi tak všechno. Jo, a tu první párku už mám pověšenou. No, nakonec jsem dělala záběr, které se mě ani nepovedlo. Masíčko je hotový, bramborky se teda ještě vaří. Pračka doprala, konečně jupí, takže já to půjdu pověsit. Dám si tady potom
polívečku, ale předtím si budu ještě zapálit. Jinak kdyby někoho zajímalo, kde mám kluka, tak je s babičkou. Kdyby třeba někoho zajímalo, prosím najdu ven, tak protože je jako hnusně a prší. Já nevím, jestli tady bude něco vidět. Ale možná, když to přiblížím. Jo, tak prostě jako chčije a chčije. Možná, když přestane pršet, tak půjde na chvilku ven. A doufám, že máte krásný předvánoční období. Já teda moc ne, abych se vám přiznala, já totiž jsem se prostě určitou věc dozvěděla a ono to zamrzí. Netýká se to teda mé osoby, ale jsem prostě citlivý člověk a bohužel se umím vžít do ostatních lidí, což teda obnáší takový ta, takovou tu pocit, jak to mám říct, bezmoc prostě a nejhorší na tom je, že prostě víte, že s tím nemůžete nic udělat, že tomu dotyčnímu už ani nemůžete pomoct a plus to, co se mi stalo v práci a já o tom nemám sice někde mluvit, ale já jenom můžu k tomu říct, že jde o plat a upřímně mě to zamrzelo a mě bylo až do breku. No to, co se stalo tomu kamarádovi, takže je to výborný. No a doufám, že vy máte taky hezky předvánoční období. Tak, už mám polku slezenou. Konečně akorát tady čeká uklidit nádobí. Naložit si druhý. Budu se zapálit a jinak já si myslím, že každé máme minulost, ať špatnou nebo dobrou. A já bych upřímně nejradši za svou minulost udělala tlustou čáru, ale okolnosti mě bohužel nepřejou, protože nejenže se umím vcítit do druhých lidí, ale bohužel kamarád prožívá to, co jsem zažila i já. Takže je to takový, že to, co pro mě stalo před lety, tak to je, jako kdyby se to stalo včera. Takže prostě to mám tady v té hlavince zpátky úplně. No, krásný předvánoční období, za chvilku druhá adventní neděle a prostě není to příjemný, nikomu to nepřeju a nejhorší je, když má z okolností donutí prostě vrátit se v té minulosti zpátky a i uvědomit si a zpátky si vzpomenout na věci, které jste pomale zapomněli. Neříkám, že jsem ty věci úplně zapomněla, že jsem úplně zapomněla, co se mi stalo, ale prostě už byly určitý detaily, které jsem prostě z paměti vymazala, se mi podařilo vymazat a teď bohužel jsou tam zpátky a já nevím vůbec, co budu dělat, takže je to takový zajímavý. Takže teďkom se jakoby do tohoto v té práci, takže já se musím trošičku teďkom tak psychicky vyrovnávat. Mamačka za chvilku dojede, já si ji budu zapálit, protože toto je fakt něco šíleného. Jak říkám, upřímně nerada o minulosti mluvím a to, co se mě stalo, ví jenom pár lidí a neví to ani moje jako rodina. Ale jediné, kdo to věděl, tak bývalé, Pavel to ví a možná někomu jsem se zvěřila v práci, ale to tak asi všechno. Takže šílený, opravdu šílený. Jinak vám přeji hezkou, co je dneska za den? Hezký pátek. No, krásná várka, nevadí, to se pak umíje. Takhle teda vypadá náš oběd. Masičko to samé jako každý jinou přílohu. Jenom já jsem chtěla zkusit prostě něco jiného. Tak, a máme 40. Takže já jdu čekat na miláčka, u toho fuknout konečně. Já ho říkám xkrát, že jdu fukat, ale stejně najdu, tady na mě čuchný pes, který mi něco visí. A jdu zpytovat svědomí. Asi, nebo jak se tomu říká. Ne, prostě jdu jako se psychicky vyrovnávat, než mu dojede, protože by mě neviděl. Skleslou smutnou, prostě víte, jak to myslím. Tak, my jsme teda pojídli, miláček mě dolů nový Avon. Ten teda platí až do 17. ledna. Já už půjdu konečně nahoru, předtím si půjdu ještě jedno zapálit. A nádoby prostě počká, jak se říká, nemá nožičky a nikam neuteče.
A kde jsi to koupil? Alder. Ale žítno už není vyprodano, ale nemá vše nič. Co ty děláš? Na housle. Dívej, tak do mě přišlo otravovat. A pije mi to pití. Člověk nemůže ani v klidu plíst. Člověk se tady tak v klidu plete. Video nechám zkoukaný kde. Tohle je moje dosavadní práce. Já myslím, že to pro dnešek stačí. Už to mám tak půlku rukávu. Já se omlouvám, že už teda prd vidíte, ale to víte. Už tady máme tak nějakých... Zaostří se potvoru. 17.34 si vidím dobře. 39. Já totiž špatně vidím na tu dálku a mě právě, když se to přiblížím s tím foťákem, tak to vidím líp. A on jsem tam jakože tak jako prolistovala a co mě zaujalo, tak tady tahle ta sada. A jedná se o nějakou novoroční sadu, která osvěžuje sprchovej gel, šampon, parfémovaný tělový sprej, tělové mléko a vyživující krém na ruce. Ale s tím, že si musíte objednat něco z katalogu, mě teda v tom katalogu nic nezaujalo, ale sada jako, ta mě zaujala docela hodně. A tady někdo převádí video. Zásoba cukru, oh yeah. Pasická. To je jaký manželí. Děla samochlast. Já nevím, co v tom je. Samochlast. Já jsem to ještě nerozdělávala. Tam je díry na boku a to je to příchlaska. Ano, minulý rok jsme vlastně dostali tady tyhle ty vína. Už tam teda taky máme jenom jedno. Cože já ani omyl. Tady ne. Co to je? Svíčka. Co to je? Ježišmarja, nemělo to být v lednici. Ale oni říkali, že ty sušenky jsou prej strašně dobrý. Skladujte při teplotě od plus 2 do plus 24. Tak to jsme rádi. Toto si vezmu já. No tak klidně můžeš, já si vezmu sušenky. No. Káva. Káva. No i to káva. To nepiješ? Ale občas si dám. To bude asi zkaz pro mě. Přijmete prosím jako poděkování za vaši skvělou práci. Dárek v podobě výjimečných delikates exkluzivní řady Albert Excellent. Věříme, že potěší vaše chuťové pohárky a že si vychutnáte sváteční okamžiky plnými doušky. No, tak to určitě. Ty máš svatovavřinecké suché, takže to je kyselý jak šťor. Šťor. A tady máš veltlínské zelené, suché, kyselé jak šťor. Dva. No počkej, já mám plný ruky. Už to není nic. Hele, zámecké vinařství mzenec. Mhm. Ty dáte rozpadlý dom. No, to je šo. A já jdu uklidit, mít nádobí a zažrat nějakou buchtu a už to asi dneska ukončím. Čo, lásko? Co hledáš ty lednice, to není výkladní skříň. Chlap a technika.
Tak. Já si vhodnám ty sušenky. Máš tady ten pepř teda? Pepř tady je. Pepř ne, kmín. Kmín taky? A i celý? Celé i drcené. Tam máš drcené. Ty jsi taky drcené. A to je pro prce dobrý. To je příklad. Mně, chladíšek. Akorát to teď musím tam vymyslet uklidit. No. Tak, no, skoro ukryzený. Tady ještě musím něco dorovat se. Dej tam tyho. Bože, ty jsi vyhráli. Ještě jednou někoho nalazí. Bum. Bum. Vypadá to zajímavé. Tady je však kostí. No, tak jako nic moc, čekala jsem to teda lepší. Chuťově mě to připomíná Snickers. Tak. To mě čeká ještě vyžehlit a jdu si dělat nějakou véču. Tak. To furt trochu v grilovacím kořením, česnekem a kmínem. A zaliju to třema vejcama. No, krásný. Můžeš říct, tak si vrátíš. Někam jdeš po několič. Už jsem všakl. Krásný. Co hledáš? A neřekne, co hledá. Vícko. Není světlo. Tak, moje večeře. A tomu se říká líná generace. Naše babičky to musely dělat ručně. Já si jdu vyžilit ještě za stěru. Už je to vychladné. Líná generace seš ty. Co? Líná generace seš ty. Já jsem. Hlavně, že používá stroj na těsto. No krásný. Ty to ještě musí vykynout, pak se to bude pít. Takže lásko. Je jo. Už je toho moc. Je toho moc? Nedá tam moc droždí? No, lásko moc moc. Co jsem? Děkuju. A to je furt dokola nádobí, uklízení, topání. Že lásko? Je. Máš to krásné. Můžeš to být teď často. Kde budeš tady? Venku, půjdu se zapálit. A já bych tímto ukončila ještě vlog, doufám, že se vám líbil. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát like. A hezký komentář potěší, pokud jsi na kanálu nová, určitě odebírej. A budu se na tebe těšit u dalšího videa, který bude. Nevím, jestli zítra něco natočím. A když tak až za 3 dny mě začíná dovolená, takže se určitě ozvu až za ty 3 dny. A zítra nevím, takže zatím čau.